Já budu točit kolem jako první. To mám ale štěstí. Prostě miluji klobásky. Je super, jsem dostala právě je. Teda spíš jednu obrovskou klobásu. Mňam. A teď se dozvím, jakou mňamku dostanu já. Ach jo, chtěla jsem něco dobrýho a ne škodlivýho švába. Možná ještě není pozdě a se s tím zatočím? Ne, to nedovolím. Ty chceš, abych si na tuhle dochutnou věc? Oni smrdí a lezou. Ne, neudělám to. Už tak se jich strašně bojím. Pokud to neděláš po dobrým, tak to děláš po zlým. Čas na trestné kolo. Ne, radši ty šváby s ním. I když se k mé mozní pice vůbec nehodí. Zaútočil mi na moji ruku. Ne, s tímhle jsem fakt nepočítala. Hrozný. Juč, na co čekáš? Je nejvyšší čas, aby ses taky dal klobásu. 100% souhlasím. Myslím, že z pici udělám hot dog. S lahodnou klobáskou. Koukni, jak to pěkně vypadá. To je to nejlepší, co jsem za dlouhou dobu ochutnala. Klobása dokonale doplňuje chuť pici. Chutnáme to mnohem víc než běžné hot dogy. Julčo, ty mě nutíš, abych si kousal té dobroty. A já to s radostí udělám. Co si to dovoluješ? Kdo ti dovolil šát na můj párek? Vrať mi můj hot dog. Že se nestydíš. Jí si svý šváby. Já nechci, je jich tolik. A očividně chtějí sníst moji pizzu. Páni, je jich opravdu hodně. Vypadněte všichni. Nechte mi aspoň kousek pici. To se není pravda. Oni mi skoro nic nenechali. Tak je to ještě pohodlnější. Ona právě si dala švába. To je noční můra. Zdá se, že jsem něco usadila v puse. A ne, vypadni. Mila teď má v puse království švábů. Můžu teďka točit jako první? Jsem zvědavá, co tomhle kole dostanu. Ale ne, jenom ne žížaly. A se žvejkou budu spokojená. Hurá, huba bubu miluju. Nádhera. Teď se jde na mě, bych roztočila kolo. Co? To ne, to není fér. Proč nedostaneš žíkačky, jiný slepičí pracky? Jsou nechutný, ošklivý a odporný. Jo, nezávidím ti. Radši, kdyby se rychle snědla. Jo, no, a na co vlastně čekám? Je čas rozložit tyhle žvejky na pice, aby to bylo pěkný a taky moc dobrý. Jsou tak barevné a dlouhé. Bingo! To je nádhera. Tadám! No, jaký to je? Myslím, že se mi to fakt povedlo. Jo, vypadá to fakt pěkně. Ne jako ty slepičí nohy. Mimochodem, dostala jsem skvělý nápad. Mila bude prostě unešená z típku, který jsem pro ní vymyslela. Co je to za hnus? Ne, tak to už je moc. Radši, kdyby si tlapě dala na pizzu a neházela mi do obličeje. To je bylo mnohem lepší. Proč jsem takhle potrestaná? Mohla bych si ochutnat chuť pici a ne se dusit těma slepičíma nohama. No co, Julčo, líbí se ti to? Je ta pizza dobrá? Tak ty si se mě ještě budeš dělat srandu? Jí si svou pizzu. To bude hračka. Proč si nedat výtečnou picičku? To je tak skvělá. Nemyslela jsem se, že pizza a žvejky dohromady udělají nic tak neskutečného. Je to tak dobrý, že nechci ani na sekundu přestat. Myslím, že lepší pizzu jsem už dlouho nejedla. A taky nastal čas na mega bublinu. Tyjo, to je opravdu velká. Čím větší bublina, tím větší bude výbuch. Bum! Co se to stalo? Kde to jsem? Kvůli té žvejce nic nevidím. To je moje šance. Zbavím se slepičích nohou. Bez nich ta pizza bude chutnat mnohem líp. Julče, myslíš, že jsi nic neviděla? Tak to teda viděla. Viděla jsem všechno. A za svůj podvod budeš vždycky potrestána. Ne, doufám, že dostane něco neděsivého.
Hurá, déšť! To je dokonce super. A jestli to bude dej slepičích nohou? Haha. A ne, pomoc! Padá na mě hroba daškových nohou. Julče, půjdeš fakt vtipně. Uvidíme, jaká dobrota mě čeká tentokrát. Jo, tak tomu říkám štěstí. Je čas na želé oči. Může nejen jíst, ale také s nimi hrát. Podívej, Milo, mám oči na prstech. Tak jo, dost bylo smíchu. Je čas na ochutnávku. No, jaký to bylo, jsou dobrý? Moc. Jsem si jistá, že pizza bude úžasná. Taky chci nějakou mňamku. A ne, chobotnici. Ne. Jsou tak malé, slizké a nechutné. Ani si nemím představit, jak ta pizza bude chutnat. Prostě si představ, že to bude hodně hnusný. Mílet se nebudeš. Jo, to dokonce vypadá hnusně. Fuj. Nezávidím ti. Na druhou stranu jsem si jistá, že pizza s očima bude perfektní. Dokonce to vypadá zábavně a pěkně. Nádhera. Jo, to je tak dobrý. Nemůžu se zastavit. Taky bych si dala želé. To by si dali všichni. Závidím sama sobě, jsem si dala tak výbornou pizzu. Teď mi dokonce lezou oči z pusy. Julčo, děláš blbosti jako vždycky. Prosím, mám dobrou náladu. Milo, proč nejíš? A já už jsem doufala, že si na to nespomeneš. Ty chobotnice opravdu jíst nechci. Doufám, že mě tam někde neuvíznou. Chudák Mila. Na to je nechutné se dívat. Jasně, jsou to chobotnice. Přisávají si jim přímo na jazyk. Julče, myslíš, že je to vtipný? Není, to vůbec není vtipný. Tu máš. O, co to bylo? Jak jsi se povážila? Aspoň budeš vědět, že chobotnice nejsou vůbec vtipný. To si neměla dělat. Vydrž. Jeď teďka nacpu celou pizzu přímo do pusy. Celou. Tak těm chobotnicím určitě neutečeš. To máš. Fuj, to je ohavnost. Julčo, jsi tak zlá. Nejsem, jsem jen spravedlivá. Haha, dobrou chuť. Rozhodem se na kámenušky papír. Vyhrála jsem. O, ano, hranolky mám fakt ráda. A máš ráda šváby? Ty taky dostaneš. Julčo, víš, že podvádění není dobré. Vrať to kolo tam, kde bylo. Jinak ti bude muset dát trestné kolo. No dobrá. A tady jsou moje hranolky. Je jich tolik. A tak krásně voní. Nemůžu se dočkat, až to sním. No Julčo, teď ty. Jasně. Doufám, že taky budu mít mňamku. Hlavně, ať je to dobrý, prosím, prosím. Ne, cokoliv ne česnek. Strašně smrdí. To je divný, proč to není? Takže ho nemusím jíst? Podívej se blíž. Od někud se to opravdu táhne smrad. Proč na mě pověsili tuhle věc? Fuj. No dobrá, nejprve musím ten česnek oloupat. Na to dokonce mám speciální krabičku. Nejprve do ní musíme dát všechny stroužky česneku. A za malou chvilku se česnek promění na oloupaný česnek. Hotovo. A z něj se dá na pizze udělat moc pěkný obrázek. Třeba srdíčko. Skvělý nápad. I já s pomocí hranolek vyjádřím se pocity. Radost. Takže nakreslím roztomilý smajlík. Smajlík je mnohem lepší než srdíčko. To určitě. Prostě se po mně opičíš. Moje česnekové srdce už jen se překoná. Ale teďka ho musíš sníst. Ach ne, jak to budu jíst. To srdce je tak krásné. Ty se pořád flákáš. Čas na trestné kolo.
Ach jo, já nemám vůbec žádný štěstí. Nejenže budu muset sníst pizzu s česnekem, ale budu z ní muset dělat smoothie v mixéru. Mixer máme, takže máš velký štěstí. Jsem zvědavá, co z toho zejde. Myslím, že něco máme ošklivého. To se hned dozvíme. No, do toho. Jestli budu zvracet, tak je to tvoje vina. A z takové směsi určitě budu chtít zvracet. Jo, vypadá to nechutně. Je to, jako bych měla v puse popelnici. S tímhle smradem to dlouho nevydržím. Fuj, to neznamená, že to musím čichat i já. Držte mě, já padám. Ale ne, ten česek položil Emilu, to je hrůza. Jsem tady, jsem poho. Páni, dokonce hranolky se mi objevily na obličeji, to je super. Začneme s něčím snadným. Udělejte mi hranolky. Jistě, máš to mít. Zrovna jsem se chtěl naučit vařit. Zatímco všichni loupou brambory, já si radši nechystám olej. Mimochodem, toho není nikdy dost. Tak, olej už je pěkně horký, což znamená, že nejvyšší čas nasypat do něj hranolky. Ne, stop! A to cáká, to je horký, pomoc! Co to pro boha děláš? Málem se nás všechny popálil vařícím olejem. S olejem se musí zacházet opatrně, víš? Já ty hranolky hezky rovnoměrně osmažím. Nic těžkého. OK. Hranolky jsou hotové. Zbývá přidat trocha kečupu. Hranolky? Podle mě to jsou obyčejné smažené brambory. To já jsem udělala pravé hranolky. Ale to není všechno. Ty z těch obyčejných hranolek udělám pravdivou pochoutku. Budu potřebovat slaninu, omáčku a taky trochu rozmarínu. To je vůně. Jasně, ještě není všechno ztraceno. Proč nepoužít želé hranolky? Myslím, že když se namočí do jahodového syrupu, budou chutnat ještě líp. Wow, začnu s ochutnávkou těch hranolek uprostřed. Bobby, to je vážně skvělý. Fuj, nesnáším rozmarín. Promiňte, ale tohle mi nechutnalo. Ale tenhle nápad s želé hranolkami se mi fakt líbí. Brácho, máš to fakt dobrý. Teď ani nevím, koho vybrat jako vítěze. Vítězem se stane babička. Hurá! Tentokrát bude váš úkol těžší. Musíte udělat sushi. Come on! Máš to mít. To udělám nejlíp. Shisu? Sushi? Jo, ve vesnici nemají ani ponětí, co je to sushi. A to jako proč? Já teďka udělám takový sushi, že vám oči padnou z důlku. Obyčejné sushi je nudný, ale sladké sushi to je něco jiného. A místo taveného sýra v nich Segra bude mít lahodnou šlehačku. A taky Haribo medvídky. Nádhera. A jasně, že nesmím zapomenout na čokoládový syrup. To je zajímavý nápad. Já už to taky budu mít skoro hotové. Hlavní je pečlivě sledovat, co dělá ta naše šéfmistryně. Ale zatím to není nic složitého. Nic složitého? No uvidíme, jak nechutné sushi sám povede, babi. Já vím, jak tam dát náplň. To by zvládlo i malé dítě. Páni, jak se to jmenuje? Avokádo. To jsem viděl v televizi. Nejdůležitější je to hezky zamotat, což ty, babče, rozhodně nedokážeš. Tadám, dokonalé sushi je skoro hotové. To je hrozné. Nevěděla jsem, že je to vaše sushi tak odporné na pohled. Je čas obalit sushi v lososu. Hlavně s tím lososem nešetřit. Nakrájím ho na silné plátky.
A nesmíme zapomenout na sojovou omáčku. Říkáš rybu? Okay. Tak jo, máš to mít. Hotovo. Doufám, že to bude výborné. Ty jo. Ta naše šéfka to má rozhodně hezčí. Bingo. Nemůžu tuhle hruzu dát své vnuce na ochutnání. Musím něco vymyslet. Proč prostě neudělat okurkové sushi? Bude to dobré a zdravé. A nechutné. Proč jako? Okurka je pro sushi ideální. Stačí do ní nacpat víc rýže. To vypadá odporně. Počkej, to ještě není všechno. No, koukejte na tu krásu. Co to je? Nikdy jsem neviděla suši z okurky a rýže. Fuj, to jíst nebudu. Ráda bych ale chutnala tohle sladké suši. Je to dobrý, ale vůbec nevýživný. Zbývá poslední kandidát. Tyjo, to jsou oni, pravé suši. Tak, vy jste vyhrála. Děkuju, to bylo jasné. Doufám, že všichni z vás zvládnou wafle. Slyšel jsem, že se musí začít s těstem. Myslím, že s tím nebudu mít problém. Okay. Tak, dáme tam hodně cukru. Zamícháme to. Hustý. A teď tam dáme mouku. Ojoj, myslím, že mám něco v nose. Hepčí! Což tomu dal teda? To nic není. Mám dost mouky na přípravu vynikajících waflí. Jej, já tam nasypal celé balení. Ale to nic není. Asi to tak má být. A teď to stačí jen pořádně promíchat. A teď můžu své hotové těsto najít do waflovače. Let's go! Tohle budou ty nejlepší wafle, jaké kdy moje malá sestra ochutnala. Jo, těsto se mi opravdu povedlo. A hlavně bez krosápek. Doufám, že z toho budou slušné wafle. Všichni tam dávají cukr, ale já vím, že cukr škodí. Takže místo něj použiju cuketu. I když ne, udělám wafly z cukety. Takhle si to hezky nastrouhám. Hotovo. Teď přidám vejce. A taky mouku. Hezky to promixuju. A taky tam přidám zeleň na chuť. To zní dokonce nechutně. Ale tohle těsto je mnohem zdravější než to vaše. Tak a teďka ho můžu dát do waflovače. A nesmíme zapomenout na čas, aby se mi ta wafle nepřipálila. Jo, to je dobrý nápad. Ježiši, zdá se, že se mi ta wafle trochu připálila. To pálí. Ale to nevadí. Zakryju její nemoc dobrý vzhled šlehačkou, jahodami a čokoládovým syrupem. Vidíte, nebude nic vidět. Nádhera. Je to skvělý. A já tradičně palím wafle javorovým syrupem. A nebylo by taky špatné na ně dát kousek másla. To je nádhera. A já své už tak zdravé wafle ozdobím zdravými bylinkami. Ochutnáme? Začnu s tímhle. Fuj, brácho, to je wafle úplně spálená, to jíst nebudu. A tohle je co? Fuj, a tyhle wafle chutný jako tráva. Nesnáším zeleninu. Hnus.
A tohle asi bude dobrý. Jo, babi, tvoje wafle jsou strašně dobrý. Tohle kolo vyhráváš. Juchu! Vidíte, nesnažila jsem se zbytečně. A teď si chci dát hrnek dobré kávy. Máš to mít. To udělám. To bude hračka. Zrovna mě napadl geniální plán. Horká káva je nudná. Dnes je v módě studená káva. Teda frappuccino. Do velké sklenice musím dát hodně ledu. Pak to zaliju lahodným čokoládovým sirupem. A jasně, že nesmím zapomenout na samotnou kávu. Mimochodem, tahle ze Starbucks. Taky čokoládový koktejl Twix rozhodně nebude na škodu. Trochu ho našlehám a použiju ho místo mléka. A já myslím, že udělám klasičtější kávu. Instantní. Vím, že jí má moje vnučka moc ráda. Tak a je to. Myslím, že to bude stačit. Nalejeme to do kafe a navrch dáme šlehačku. Posledních pár detailů a bude to hotový. Navrch dám taky sušenky Oreo a zapíchnu tam sušenku Twix. To je nádhera. A taky nesmím zapomenout na brčko. To jsou koumáci. No, teďka je se na mě, abych udělala báječnou kávu. Něco takového jste ještě neviděli. Počet kávových zrn musí být přesný, takže se je zvážím. A teď je budu mít ručně. Dokud nebudou, tak akorát. Dívejte se a učte se. A teprve teď zaliju kávu vroucí vodou. Cože, takhle se fakt dělá kafe? Nádhera. Teď naliju kávu do hrníčku. A mléko si taky ušlehám ručně. A nesmíte zapomínat taky na pravidla podávání. Podívejte se na tu krásu. Začnu s ním uprostřed. Babi, tuhle kávu vždycky poznám. A je častěji říct, že mi vůbec nechutná. Okay. A tenhle hrneček vypadá líp. Výborné, ale je trochu silná. No. Zbývá poslední kandidát na vítězství. To je vážně super. Brácho, tohle kolo vyhráváš? Yes, konečně! A někde to jsme? Ty, jak jsme se sem dostali? Co je to? Doufám, že tam bude něco dobrého. Tyjo, to je bomba. Lehni si, teď vybouchne. Asi není funkční, něco je špatně. Rozumím, to je sladká bomba. Wow, je tak dobrá. Opravdu výbušná chuť. Mazec. Nemůžu se zastavit. Chci víc a víc. Taky bych to chtěla zkusit. Ne, je to všechno jenom moje. Tyjo, jak se to všechno tak rychle snědla? Zbývá poslední část. Tohle je poprvé, co jím stopky. A jsou velmi chutné. Všem to doporučuji zkusit. Počkej, co je to za zvuk? Slyšíš? Jde to odtud. Co je tam? To je pravá bomba. Jo, ta nejopravdovější. A pomoc! Co se to děje? Tyjo, koukej. Ahoj, slyšela jsem, že to někdo žádá pomoc. Nebojte se, já vás zachráním. Má speciální pásku. Tak, nyní jste v bezpečí. A co je tohle? Jsem zvědavá, jak brzy vybouchne. Nemám páru, ale musíme si pospíšit. Ví někdo, jak se ty tlačítka používají? Oj, vypadá to, že jsem všechno spackala. Moje práce se skončila. Ahoj. Páni, tak vysoko. Mary, co máme dělat s tou bombou? Uklidni se, mám plán. Tohle je to pravé. Mary, to nepomůže. OK. A tohle? Jistě, že ne. Tobě se nezavděčíš. A co tohle? Ne, dej to rychle pryč. S tebou je teda nuda. Našla jsem. Tohle by se rozhodně mohlo hodit. Teď stačí přefiknout ten drát. To je skvělý nápad. Páni, tady je těch drátů tolik. A jaký z nich to má být?
Myslím, že modrý. Mary, prosím, uhodni to. Hotovo. Co, jsme spaseni? Ach ne, ten čas běžel ještě rychleji. Ne. Tyjo, jsem celá v čokoládě. Skvělý. Jo, já taky. A kdo z nás sní více čokolády? Já vyhraju. Jednu, ještě jednu. Nenechám tě vyhrát. Tohle bylo prostě cool. No, otevíráme. Já jsem tak šťastná. To je nový iPhone. Páně, já ho mám taky. Tohle je ten nejlepší dárek. Máme 2 stejné iPhony nebo co? Nevím. Já to zkontroluju. Tyjo, tak hezky zapadá do ruky. A je v něm tolik aplikací. Akorát proč nefungují? Tak tady něco nehraje. On je čokoládový. Takový jsem ještě neskoušela. Báječný. Wow, to znamená, že když ty máš čokoládový, tak já mám opravdový. Super, je čas na selfie. Ano, skvělý nápad. Úsměv. Vypál, ničíš mi fotku. Tak je to mnohem lepší. No jen počkej, moje pomsta bude sladká. Jsem tak roztomilá. A pomoc! Ach ne, můj iPhone. To si zasloužíš. To ty jsi mě vylekala. Jej, kde je můj čokoládový iPhone? Je na tě s ním všechno v pohodě. Ach ne, můj nový telefon. Za co? Už nebudu moc dělat krásná selfie. Mám nápad. Mary, co chceš? Pojď, vyměníme si telefony. Super, tak jo. Dej mi svůj a ty si vezmi můj. Chelsea, co s ním je? Je rozbitý, ty jsi mě podvedla. Co, ona ještě jí můj čokoládový iPhone? Tak vrať ho, na tomhle jsme se nedomluvili. No, už zbývá jen malý kousek. Wow, čokoládová nabíječka. Pochybuji, že pomůže, ale můžu ji ochutnat. Okay. Tyjo, já ten iPhone můžu jíst do nekonečna. Páni, ta Mary má štěstí. Těše záviď. Báječné. Možná si taky opravím iPhone? Stojí to za zkoušku. Tak, bereme. A pomoc, zachraňte mě. To byl špatný nápad. Ty máš teda účes. Jsem první. Wow, moje oblíbené Kinder vejce. A ještě jich tolik. Skvělé, mám taky. Celkem 6. Co, ty taky? Kdo má čokoládové a kdo pravé? Hurá, mám štěstí, mám opravdové. Musím je rychle všechny rozbalit. Nemůžu se dočkat, až je vyzkouším. Mléčná čokoláda, miluji ji. Tyjo, ještě jsou v nich M&M's. Tak to chutná 2krát lahodněji. Tyjo, já chci taky. No jasně, když já mám svá Kinder. Jak sladce voní. Fuj, mám skutečné vejce. To je nechutné. A máš to? To není fér. Doufám, že další vajíčko už nebude takové. Bojím se to vyzkoušet. Ach ne, tady je taky žloutek. Nesnáším ho. Fuj, vypadá to hrozně. Tohle je nejhorší kolo. A mně se líbí. Vždyť Kinder Surprise je ta nejlepší mňamka na světě. Výborná čokoláda, ještě i s hračkou. Wow, čokoládová vejce, zbožňuji je. Tyjo, já chci taky sníst alespoň jedno opravdové Kinder. Chelsea, dej mi prosím ochutnat. Ne, jak bych mohla někomu dát Kinder Surprise? Jen můj. Chelsea, ty jsi tak hladová. Co dělat? A mám to. Udělám si z ní srandu. Možná pak pochopí, že se musí dělat se svými kámoškami. No počkej, Chelsea. Jaký sníš teďka? Tenhle. To je ono. Stop. Co je to za hnusnou chuť? Ale co pak, tebe se to snad nelíbí? Ach, to jsi udělala ty. No jen počkej, já ti ukážu. Ach ne, můj obličej. Je špinavé. Tvůj žert nevyšel. Fuj, no hnus.
Musí sníst všechna svá vajíčka. Ne, jen to ne. I když musím, tak musím. Ale mám lepší nápad. Pojďme si dát chvilku vaření. Co jsi zase vymyslela? Vezmeme jedno vejce. Ups. Vezmeme vejce a dáme ho na pánev. A tak to uděláme se všemi. No a budou z toho voňavá míchaná vajíčka. Páni, to vypadá chutně. Mary, můžu to zkusit? Ne, jsou jen pro mě. No dobrá. Nebezpečný trik. Páni, tak vysoko. Mám nápad. Na tu máš. Ne. Je, ale moc ti to suší. No a je po nich. Už nebudu nic dělat. Začínám. Wow, mekáč, super. Teď já. Páni, mám ho taky. Zkusím to jako první. Coca-Cola skvěle uhašuje žízeň. Co? Jak se to stalo? Chápu, mám čokoládovou kolu. Jo, miluji čokoládu. Ty jo, paráda. Wow, to jsou bonbony M&M's. Čokoládová kola s M&M's, to je perfektní kombinace. Já chci taky. Tak, zkusíme to. Au. Pomoc, celá jsem promokla. Hahaha, co pak, sprška z kola se ti nelíbí? To není vtipný. Jejda, jaká škoda, že jsi zůstala bez Coca-Coly. Zajímal by mě, jestli jsou ty hranolky taky čokoládové. Ano, to je sen. Čokoládové hranolky. Tohle ještě nikdy nikdo neochutnal. Chci sníst všechny najednou. Úžasné. Mohla bych jíst navždy. Páni, i ta krabička se dá jíst. To si děláš srandu? Zkusím to. Fuh, ty jsi mě oklamala. Není k jídlu. Ty jo, zůstala jsem bez hranolek i bez koly. Nebuď smutná, tady máš. Páni, děkuji moc. Jsi opravdová kamarádka. Ještě jsem dostala tohle malé vajíčko. Proč je to vejce tak velký? No! To je noční můra. Zdá se, že vy to má opravdu smůlu. Nesmějte se mi. No tak Casey, sněz to vejce. Ani náhodou, Alex, začni ty. Dobrá, zahrkám s ním. Zkusím do něj kousnout. Nějak mi to nejde, nebudu to jíst. Okay. Vidíte, nepovedlo se to. Víš co? Něco pro tebe mám, Alexi, tu máš. Fakt dík, Casey. Dobrá, jdeme na to. Ach ne, ale ne. To je nechutný. Takový obrovský žloutek. Fuj, já se pozvracím. Ty máš ale výraz, Alexi. Sněz si teďka svoje vajíčko, Casey. Snadno, podívejte se, co mám. Co to má? Nejdřív se všechno musím nachystat. Rozbiju to vajíčko na pánvi a usmažím ho. Voilà. Dokonalé vajíčko je hotové. Wow, páni. Je čas jíst. To je dobrý. Dojedla jsem. Teď ty, Vito. Ne. Co tam je? Já ti teďka ukážu, kdo je tady pán. Tu máš. Ojoj. Wow, tyjo. Musím se na něj vzít něco silnějšího. Co chce dělat? Tu máš ty mega vejce. Pozor. Oj. Podíváme se, co v něm je. Oj. Opatrně. Wow. To je spousta skvělých dobrot.
Mňam! Tyjo! Vito, podíl se s náma, prosím. No dobrá, OK, tady máte. Okay. Super!